Kdo nám přinesl pohádky? Snad v celé naší vlasti nebyl tak krásný hrad jako ten, co se vypínal v rozkošné krajině nad řekou Sázavou. Z věžního okna pohlížela paní Ludmila z Milína na poříčí Sázavy, jež se před ní rozkládalo jako půvabný obraz. Bohatství a půvab ji obklopovali všude, kam se na svém sídle ohlédla, a přece byl její pohled truchlivý. Dávno umlknul skvostně vykládaný kolovrátek stojící vedle okna a paní jenom zamyšleně hleděla do dálky, že ani neslyšela, jak někdo opatrně zaklepal na dveře. Do dveří vešel Chrudoš, myslivec ve službě hradního pána. Opovážel jsem se vaší milosti přinést lesní plody. Pronesl pochmurný, drsný muž tak mírně a laskavě, jak jen nejlépe uměl. Přitom s poníženou pokorou podával mladé paní hrubě upletený košíček ze smrkových větviček. Košíček, vystlaný kapradím, byl plný červených, voňavých jahod. Jak je krásné to ovoce! Živě zvolala paní a slzy jí vytryskly z očí. A když do komnaty vstoupila služka, nařídila jí, aby jahody odnesla. Přitom plakala tak usedavě, že Chrudoš stál jako omráčený a nevěděl, co lepšího udělat, než co nejrychleji odejít. To mám za to, bručil si pro sebe. Jako blázen jsem se trmácel půl dne po lese za jahodami. K děsu. Místo poděkování jsem dostal moldánky, místo grošů slzy. Byl z toho tak skleslý, že zašel ke staré tetě Barboře. Ta bydlela v chaloupce pod hradem. Byla to velice moudrá žena, která pomáhala léčit jak lidi prosté, tak i panské. Často se na ni obraceli i lidé v nesnázích a ona ulehčovala jejich trpícím duším. Chrudoš si jí postěžoval. Jindy se mu u hradní paní dobře dařilo. Kdykoliv učinil něco pro její potěšení, štědře se mu odměnila, ale od loňského jara ji přestalo všechno těšit. A ty nevíš, Chrudoši, proč se ubohá paní od jara tak krmoutí? Netušíš, proč jí tvé jahody rozplakaly? Káravě mu odpověděla teta Barbora. Vždyť tomu z jara byl rok, co její jediný synáček začal churavět. A právě v tuto dobu, když jahody dozrávají, nebohý Jaroslávek skonal. A když dnes dobrá paní spatřila košíček toho krásného ovoce, jistě si vzpomněla, jak by jeho očička zasvítila na ty červené jahůdky, jak by jeho ručičky s chutí po nich sáhly. Ubožátko! Už je určitě v nebi andělíčkem a snad právě v tuto dobu si přilétá v noci na jahůdky do lesa. Cože? Zasmál se drsně Chrudoš. Co to máš za babskou povídačku o andělíčkovi, co si přilétá do lesa na jahůdky? To není babská povídačka, odpověděla moudrá žena. Nebe je královstvím duše, kde spasení netouží po sladkostech pozemských, ale když tam přijde dušinka dětská, která si málo užila života, dovoluje dobrý Bůh, aby si někdy zalétla k zemi a potěšila se tím, čím se naše milé děti tak rády těšívají. Proto, když zrají jahody, přilétá v noci za úplňku z nebe hejno andělíčků na pěkná místa v lese a pochutnává si na sladkých jahůdkách, které předtím veliký anděl zvláště pro ně pocukroval. Teď se Chrudoš teprve pořádně rozesmál. Teto, mně se zdá, že ti v hlavě přeskočilo. Drsně se chechtal. Viděla jsi někdy ty andělíčky na jahůdkách, že s takovou jistotou o nich povídáš? Neviděla, odpověděla klidně teta Barbora.
Ale vím, že pro děti nadjahůdky není a Pán Bůh jim je neodepře proto, že se staly andělíčky. V nebi ale jahůdky nejsou. Tak kde by je ta chuďátka vzala? Nikde jinde než na zemi a proto tomu věřím. Myslivec se tomu smál a smál, ale stejně mu to tetino povídání nešlo z hlavy. Co kdyby přece, pomyslel si, co kdyby přece bylo možné je spatřit? Co spatřit? Co by z toho kdo měl, ale takhle lapit je. Co je lapit? Už se mi kolikrát povedl vzácný lov, ale žádná pernatá kořist by se nemohla rovnat takovému nebeskému ptáčku. A co kdyby chlapil zrovna toho jejího? Za to by mi paní zaplatila jinak než moldánkovou mincí. Chrudoš se sice smál své vlastní lehkověrnosti a chtěl tu věc vypudit z hlavy, ale přece, když měsíce přibývalo, stával se nepokojným a nemohl spát. A tak konečně za jasné noci vstal z lože, ustrojil se, vzal si zbraň a vyšel ven. Rozmrzel se, když spozoroval, že měsíc není ještě docela v úplníku a vrátil se hned zase domů. Tak to prováděl po tři noci. Než konečně čtvrtou noc byl měsíc krásně zakulacený a svítil tak kouzelně, až bylo lehké uvěřit, že se v jeho krásné záři andělé objeví. Chrudoš kráčel k lesu. Co tam chci já, starý blázen? Přece snad nevěřím, že mi tam andělíčkové budou poletovat kolem nosu, říkal si k sobě v duchu. Ale odehnal svého psa zpátky, když spozoroval, že spěchá za ním. Poplašil bys mi tam něco, pomyslel si. Ale co má být to něco, to nedomyslel. Vzpomínal, kde v lese je nejhezčí paseka s nejhojnějšími a nejzralejšími jahodami. Věděl o pasece, na které byly tak sladké, že když je včera ochutnal, s úsměškem si vzpomněl, že je nejspíše už veliký anděl pocukroval pro malinké andělíčky a na tuto paseku se tedy ubíral. Měsíc krásně osvětloval širé zelené prostranství, z něhož se vznášela omamná vůně jahod. Ovšem bylo tu prázdno a Chrudoš už se na sebe začínal zlobit, že kdy uvěřil tomu nesmyslu o andělíčcích. Ale stejně nebyl úplně přesvědčen, že tam prázdno zůstane. Opatrně rozložil mezi nejkrásnější jahodiní oko z jemného provázku na nějaký kousek zvěře, kdyby tam náhodou vběhla. Sotva myslivec uvázal konec provázku na mladou břízku na pokraji paseky, zaslechl nad lesem šelest a šum. Jakoby se blížilo hejno holoubků nebo jiného rychlokřídlého ptactva. Pohlédl vzhůru, ale jaké to bylo ptactvo, co se v nejjasnější měsíční záři snášelo nad paseku. Bylo to hejno malinkých andělíčků, nebeských děťátek, ještě tak mladěnkých, že jejich útlé holubičí perutě snad nebyly dost silné, aby je unesly tak dalekou cestu z nebe až k zemi. Proto každý andílek seděl na běloučkém koníčku, kterého řídil růžovou uzdou. Koníčkové rozpínaly silná zlatá křídla v letu. Jejich zlaté podkovy zazvonily a ručky andílků zatleskaly, když se celé to líbezné hejno spustilo na paseku. A jak andílkové, tak i koníci se s chutí pustili do jahůdek. To bylo radosti, když si některý z křídlatých kloučků umazal hubičku červenými jahůdkami. To bylo smíchu, když se jeden z koníčků svými křídly zapletl do kapradí a nemohl z místa, anebo když ho dovádiví andílkové jako pejska převalili do trávy. Nebo když některý klučina, zvyklý kráčet po hebounkých oblacích, klopítl
a upadl třepetaje nožkama. Někteří si nazbírali jahůdek plné dlaně a pak usedli prospěvujíce si tak rozkošnými hlásky, že roztálo i zatvrzelé Chrudošovo srdce. Ozvalo se v něm svědomí a začal si vyčítat, že chce z této nevinné blaženosti úkladně vyrvat některého z andílků a zavléct ho do pozemského zajetí, kde se mu jistě bude stýskat po nebi i po bratříčcích. Ale když ten krutý muž spozoroval, že se jeden z nejhezčích křídlatých kloučků chytil do oka a všude s tou léčkou na své nožičce chodil, aniž by o ní věděl, provázek od kmene břízky stejně neodvázal. Ze svého úkrytu se radoval, jak se mu lov povedl. Když si andílci na jahůdkách dost pochutnali, sedli na své koníčky. Chrudoš opatrně vykročil ze své skrýše a uchopil konec provázku. Všichni andílkové vzlétli s veselým zpěvem na svých koníčcích. Chrudoš zatáhl vší silou za provaz a zlatokadeřavý andělíček se střemhlav skácel ze svého koníčka. Ten sám odletěl s přetrženou uzdou. Andělíček ležel poděšený v trávě s pochroumaným křidelkem. Nad ním stál vousatý muž divokého vzezření a s nemilosrdným smíchem popadl ubožátko za křidelka. Strčil ho do své lovecké brašny, pevně ho svázal řemeny a spěchal k domovu. Chrudoš si ještě cestou myslel, že je omámen nějakým snem. Ale když doma otevřel brašnu a spatřil skutečného andílka, který se chvěl a krčil jako ustrašené ptáčátko, uvěřil, že je to pravda. Andělíčkův strach, jeho slzy ani poničené křidélko, nic z toho nepohnulo tvrdým lovcovým srdcem. Vzal velké nůžky, položil si andělíčka na klín a pro jistotu, aby mu nemohl uletět, přistřihl mu obě křidélka, načež ho zavřel do klece. Hned po rozednění vyrazil Chrudoš se svou kořistí na hrad k paní Ludmile. Paní ho úžasle vyslechla a pak myslivce pokárala, že nebožátku přistřihl křídla. A zaplakala také při vzpomínce na svého synáčka. Ale z andílka měla takovou radost, že Chrudošovu brašnu nechala vrchovatě naložit stříbrňáky a zlaťáky. Paní Ludmila nejprve musela nebeského zajatce ukonejšit. Laskala ho a houpala jako maminka své děťátko. Když se andílek konečně ze svého leknutí vzpamatoval, nechal se uložit do pozlacené kolébky, která od smrti malého Jaroslávka stála v koutku zakrytá hustým černým závojem. Poté, co mu ta hodná paní zpívala písničky, při kterých její synáček zavíral oči, usnul. Paní Ludmila nevěděla, má-li plakat nebo se radovat. Připadala si, jako by se jí synáček vrátil, ale andílek jí zase na druhou stranu připomínal, že svého vlastního chlapečka už nikdy neuvidí. Někdy se jí zdálo, že je to sám Jaroslávek, jindy se jí ta nebeská tvářinka zdála tak cizí. Podobně bylo, radostně i smutně, malému andělíčkovi, když se ráno budil v náručí své nové maminky v krásném zámku uprostřed kvetoucích zahrad a voných lesů, kde ho každý miloval a hýčkal. Bylo tady tak mile a blaze a přece tak teskno a smutno, protože malému nebešťanovi se na zemi stýskalo po nebíčku. Když se zadíval na blankitnou oblohu a spatřil ptáčky vzlétající vesele do výšky, přestali ho těšit písničky, hračky, pamlsky a žádné veselí nezabránilo slzičkám, které se mu vyronily z jeho nebesky modrých oček. Když sedával se svou láskyplnou pěstounkou za dlouhých letních dnů ve stínu růžových křoven v zahradě,
anebo za teplých podvečerů v zámecké komnatě u otevřeného okna. Jeho nová matka mu krásně zpívala a vyptávala se ho, jestli si pamatuje, jaký býval jeho domov na zemi, než si ho k sobě vzal Pán Bůh do nebe. Jaká byla jeho maminka i tatínek a jací byli jeho sourozenci. A také chtěla vědět i to, jestli jsou všechny děti v nebi šťastné. Kdo je tam opatruje, když tam nemají své maminky? A jestli se tam některý z andělíčků jmenuje Jaroslávek? Andělíček vzpomínal a vzpomínal a vypravoval vše, co věděl o zemi i o nebi. Co viděl svýma dětskýma očima, anebo co se mu zdálo, povídal pravdu i sny. Nepamatoval si svůj pozemský domov. Netušil, jak se andělíčkové jmenovali, dokud ještě byli dětmi na zemi. A v nebi pak žádná jména neměli. O Jaroslávkovi nic nevěděl. Byl to neučený vypravěč. Vždyť byl malinký a nerozuměl všemu, co viděl a slyšel. Díval se na zem z nebe a není tedy divu, že se mu lecos zdálo jiné, než jak to vidí lidé zblízka svýma lidskýma očima. Také si ten malý čtveráček lecos z dovádivosti vymyslel, nebo si něco upravil, jak se mu to hodilo. Bylo to přepodivné vyprávění, podobné pravdě a přece nepodobné. Ale bylo krásné a tak roztomilé, že se ho paní Ludmila nemohla nasytit a každé andělíčkovo slovo si uchovala nejen v paměti, ale také v srdci. Byly to pohádky, které dětská hlavička andělskými ústy pověděla truchlící matce, aby je ona pak mohla vyprávět jiným matkám a ony pak svým dítkům. Strach se usídlil na dně duše paní Ludmily. Neuletí její drahý andělíček, až se mu křidélko uzdraví a zesílí? Už začínal poletovat po pokoji a po zahradě. Leckdy jako laškující ptáček jí z nenadání vyletěl nad hlavu a skryl se v košaté koruně stromu. Co když někdy vyletí výš a výš, až tam za sněhobílé obláčky a nikdy se nevrátí? I ve snu se jí zdávalo, že ji její miláček opouští. Právě v takovém úzkostném snu k ní přistoupil krásný velký anděl a pravil. Už jsi se dost potěšila s tím milým stvořeníčkem nebeským. Ale připrav se na to, že nastane čas, aby s nebi navrátila, co mu náleží. Nemáš právo na této drsné zemi zadržovat Pánu Bohu jeho andělíčka. Až mě uvidíš příště, přijde chvíle rozhodnutí. Zanedlouho po tomto snu ležel v pozlacené kolébce jiný hošíček, menší než andělíček, a neměl křidélka. Paní Ludmile se narodil chlapeček a nikdo z něj neměl větší radost než sám andělíček. Celé dny i noci sedával u kolébky a zpíval mu a houpal ho. Zdálo se, že u malého bratříčka zapomněl na svůj stesk po nebi. Skutečně se mu už nestýskalo, protože byl dobrým a laskavým andělíčkem a rád jako strážníček nebeský hlídal pozemského bratříčka. Křidélka měl už silná, ale neskoušel je kletu. A že tak věrně malého hošíka miloval, milovala jej i paní Ludmila o to vroucněji. Nemohla ani pomyslet na to, že by se ti dva krásní pacholíčci rozloučili. Minul podzim, uplynula i zima, odkvetlo už časné jaro a blížila se opět doba, kdy v lese zrají červené jahůdky. Jednou večer seděla paní Ludmila u svého spícího synáčka poblíž otevřeného okna. Najednou zaslechla nezvyklý šramot za oknem a spatřila neobyčejnou záři.
V té záři se jí zjevil veliký anděl, kterého viděla ve snu. Už je tomu rok, co tě svou přítomností potěšuje, pacholátko boží. Dnes, až se měsíc v úplňku vyhoupne tam nad tu modravou horu, nastane chvíle, kdy se musíš rozhodnout. Vrátíš-li ho nebi, anebo si ho chceš nechat a dát za něj Bohu jako náhradu svého malého synáčka. Sotva to dořekl. Oči mladé paní se zalily slzami a než je setřela, zmizel anděl a s ním pohasla i silná záře. Její něžné duše se zmocnila nesmírná úzkost. Najednou se v koutku ozval nejsladší hlásek, jaký kdy vyšel z dětských úst. Byl to andělský hlásek. Hošíček v kolébce se probudil a andělský strážníček mu začal povídat pohádku, i když mu děťátko ještě nemohlo rozumět. Ale kdo ví? Byla to pohádka tak krásná, jakou ještě nikdy nikdo neslyšel. Pojednávala o nerozlučné lásce dvou bratříčků a o štěstí jejich matky. Pohádka o živoucím nebi na zemi. V tom se ozlatil temný vzduch. Kulatý měsíc vynořil svůj obličej nad modravou horu. Paní Ludmila se chvěla. Modlila se a plakala. Ten rozkošný hošík s nebeským hláskem okouzlil její srdce svými pohádkami tak sladce, že se jí zdálo nemožné se od něj odtrhnout. Vzpomněla si, jak hořce se loučila s vlastním dítětem, se svým Jaroslávkem. Ale rozloučit se s tímto rozkošným poslíčkem nebes a jeho čarovnými pohádkami, to se jí zdálo ještě bolestnější a krutější. Myslela si, že spíš dovede oželet to své maličké robátko, ještě tak nerozvité a nerozumné, které ještě promluvit neumělo. Myslela si, že se jí ještě nevemluvilo do srdce tak, jako to dítě nebeské svými spanilými pohádkami. Ano, v tu chvíli se jí zdálo, že andělíček není nikým jiným než jejím vlastním drahým Jaroslávkem. Už chtěla zvolat: pojď, anděli, vezmi si mé nemluvně a nech mi toto nebeské dítě. Ale než tato slova vyřkla, chlapeček v kolébce se usmál a poprvé namáhavě zažvatlal: mama. Najednou se přešťastné matce zdálo, že slyší tisíckrát krásnější pohádku, než jakou kdy vymyslela andělská hlavička. Objala celou kolébku a své dítko v ní a zvolala: nedám tě, nikdy tě nedám ani za celé nebe plné andělíčků. Poté, co své dítě celé zlíbala, rozhlédla se po komnatě. Andělíček tu nebyl. Stála tu sama, jako věrný strážný anděl u svého dítěte. Na zámeckém dvoře stál Chruduš. Najednou nad sebou v temném večeru zahlédl zlatý svit. A v něm na bělavém koníčku, jenž mával zlatými křídly, seděl andělíček a stoupal k nebi. Ty uprchlíku nevěrný, zvolal za ním Chruduš, co se opovažuješ utíkat? Namířil vzhůru svým oštěpem ve snaze proklát jim bílého koníka a jeho jezdce srazit k zemi. Ale jakmile oštěp vyletěl, svižně se ve větru otočil hrotem dolů a zabodl se Chrudošovi do srdce. Co se stalo s andělíčkovými pohádkami? Jako překrásný sen všechny zůstaly ve vzpomínkách paní Ludmily. A jak její synáček rostl a víc rozuměl,
vypravovala mu matka všechny ty nádherné pohádky. A kdo ví, snad je i ostatní andělíčkové po světě roznesli. Třeba všechny ty krásné pohádky pošeptali maminkám andělé, aby je oni mohli vyprávět svým dětem. Knížky pohádek Elišky Krásnohorské četli Jitka Moučková a Petra Špindlerová. Hudba Daniel Tůma a Ondřej Timpl. Výběr, úprava textu a režie Daniel Tůma. Vydalo Audiostory v roce 2020.